Tak dámy a pánové, já vám všem přeji příjemné dopoledne. E, Navazuju poměrně interaktivní přednášku kolegy nebo pana poslance. Mě překvapilo, že jste šel na pódiu s tím ruksakem, tak jste... ne, bych si, kam cílíme. E, a přináším opravdu informace, které se týkají e, tématu, které začíná být díky vůbec obecnému pojmu digitalizace velice populární. E, začíná se prezentovat změna tady v této oblasti docela intenzivně. A jsou vznesena velká očekávání, které já bych mohl dneska, nebo budu se snažit dneska připodobnit a předvést, co teda zdravotnictví v souvislosti s digitalizací do budoucna očekává a předpokládá. Já než dám další slide, který se týká právě legislativy, mně nenapadlo, že se tady k legislativě vůbec dostaneme, tak jenom abych vysvětlil, kde jsem se ocitl tady v rámci zdravotnictví a v rámci digitalizace jako v těch velkých pro mikrofon. Já jsem poměrně dlouho působil právě ve školství, to není teda z okolností, že bych se sem cílil kvůli školství. Pořadatel moc děkuji, že jsem mohl vlastně v rámci prezentace a vůbec v této oblasti tady vystoupit. Nicméně, po docela dlouhou dobu jsem působil jako náměstí velké fakulty nemocnici, který máme v České republice více než 10, kde jsme právě ty digitalizační projekty zahajovali a po určité době začaly chybět i centrální. Zároveň po dohodě s ministerstvem jsem asi zhruba od února letošního roku součástí týmu a ředitelem odboru, který má na starosti veškeré digitalizační projekty. Jedna z věcí, která mě. Překvapila, protože jsem neznal tady tuhle tu část, přeci jenom velká fakultní nemocnice disponuje i globálními systémy pro vysoké tisíce uživatelů a komplikacemi, které souvisí právě se zdravotnictvím, jsem si myslel, že nejsložitější uživatel vůbec je učitel nebo kantor než jsem začal pracovat ve zdravotnictví. Není to pravda, vysoce nejsložitějším uživatelem je samozřejmě lékař nebo zdravotník. No ale to, když jsem přišel na ministerstvo zdravotnictví, tak jsem zjistil, že součástí té práce, která souvisí s realizací těch centrálních projektů, je i legislativa. Bez které, pokud nemáme platnou legislativu, tak nejsme schopni některé projekty vůbec realizovat. Proto abychom byli schopni naplnit očekávání, tak bylo nutno novelizovat zákon 325, znamená zákon elektronizace zdravotnictví. Kdybyste se o to někdy zajímali a začetli se do toho, zjistíte, že už od roku 2011, nebo 2021, pardon, zde, byl, zde, byla legislativa, která měla vlastně pokryt potřeby rezortu, která měla zpřístupnit data, vytvořit centrální registry a napojit data tak, aby byly centrálně sdílitelné a aby pacient, občan měl těmhle tém datům přístup. Nicméně ten náběh těch projektů je absolutně nejsložitější právě v těchto těch velkých celcích. Je to velice podobné tomu, co dneska je velice negativní máno, jako by třeba to stavební řízení. Ten náběh, opravdu ta snaha zajistit dodavatele, připravit projekty, zajistit financování a potom realizovat něco naprosto pekelného. Od těch nejmenších celků, kde to máte za 24 hodin, do těch středních velkých fakultí, kde to trvá měsíc, tady roky. To znamená, i v souvislosti s tím, to nebyly naplněny původní očekávání původní legislativy. A jak běžel čas, tak se objevily návazující komponenty, které bylo potřeba do ní zahrnout. Já návazně od tohoto slajdu ukážu ty klíčové projekty, které se dotýkají nejen těch centrálních záležitostí jako ministerstva, ale mají dopad právě na jak lékaře, tak na pacienty, to znamená širokou veřejnost. Účinnost této novely, která má právě zážitosti, bez kterých bychom nemohli je spustit a nemohli být jako centrálně vedeny, tak by měla být od 1. 1. 2026. Nicméně po nekonečných peripetích, které jsem já osobně neznal, různých připomínkových řízení po úřad vlády, je to teď ve sněmovně, znamená pan poslanec, který tady byl před chvilkou, tak bude jeden z těch, kteří budou hlasovat o, o to, aby se ta novela stala účinnou, pevně doufám, že se to podaří tak, abychom od 1. 1. 2026 měli i zákonný rámec. Komponenty elektronizace. Jedna z věcí, kterou se snažím na prezentacích předestřít, je, že se ve skutečnosti bavíme v rámci zdravotnictví o naprosto základních chybějících komponentech, o základních systémech, o základních stavebních kamenech pro to, aby se vůbec nějaká digitalizace už ta uživatelská dala stavět. A jedním z nich, nejsložitější vůbec agendou, kterou jsem kdy zažil, je standardizace zdravotní dokumentace. Je to naprostá banalita, ta vám musí připadat, že se naprosto z nepochopitelných důvodů vleče a není funkční v rámci rezortu na České republiky. Je to v podstatě velice jednoduše vysvětlitelná věc. Zdravotní dokumentace, která se pokládá za velice zásadní, protože na základě té anamnézy nebo nějaké diagnózy, prostě zápisu toho, jak se dokumentace veze, vede, samozřejmě rozhoduje o zdraví lidí. Aktuální stav je takový, po 30 letech jakéhosi IT, které probíhá v nemocnicích, je, že nemáme ujednocenou standardizovanou zdravotní dokumentaci. To znamená, že třeba v 11 velkých fakultních nemocnicích, které máme, kde je zhruba 5 velkých informačních systémů, v podstatě nenajdete dvě nemocnice, které by zapisovaly dokumentaci stejně. Někde se to zapisuje běžným textem ještě do dneška, někde je ta dokumentace strukturovaná, někde se používají termíny, které v jiné se nepoužívají. Není unifikovaná verze, s kterou bychom mohli v případě propojení pracovat tak, že by byla sdílitelná z jedné nemocnice do druhé, aniž bychom to konvertovali do PDF a poslali nějakým, nějakou šifrovanou podobu. Tahle ta a banalita velice jako zásadně ovlivňuje jakoukoliv snahu elektronizaci, protože nejsme schopni v podstatě sdílet data smysluplným způsobem. Dnes tady budou přednášky nebo bavíme se by měly, inteligenci. Čistě teoreticky by jakási globální entita, která by dokázala nasadit všechna data z nemocnic, přeložit do nějaké strukturované podoby a posílat dál, by vyřešila současný problém. Nicméně museli bychom se spolehnout, že ta entita bude dostatečně kvalifikovaná na to, aby pracovala s informacemi o zdraví pacientů, což do dosud zatím ještě teda se neodvážíme. To znamená, první z klíčových projektů je standardizace zdravotní dokumentace. Je to absolutně rozsáhlý projekt který předpokládá to, že se budou klíčové dokumenty, je tam zvýrazněna propouštěcí zpráva například, znamená, když opustíte zdravotnické zařízení, projdete nějakou léčbu, tak na konci je výstupní zpráva, která bude zajímat navazující, pro navazující léčbu nebo vaše praktické lékaře. Tady tenhle ta komponenta v souvislosti s výměnou té dokumentace interoperabilitou je něco, co budeme realizovat a začali jsme v roce 2024. Připravíme klíčové standardy, to znamená ty dokumenty, které tam jsou, například i ambulantní zprávu, kterou dostanete při každé návštěvě ambulantního lékaře a bude ve stavu, formátu a struktuře, která bude akceptována odbornými společnostmi. Protože zásadní komplikace vzniká právě proto, protože jednotlivé odborné společnosti, to znamená ty skupiny lékařů, mají nějaké své představitele, nějaké své zvyklosti a těžko se domluvíte dvě mezi sebou, že zrovna ta jedna z nich je správná dokáží protestovat i sami proti sobě někdy, je to velice složité najít vlastně autoritu, která by tohle rozhodla. To autoritu jsme našli, je to prostřednictvím České lékařské společnosti, ke které před, jejímu předsednictvu dáváme tady tenhle ten formát těch to, toho strukturovaného dokumentu, který má uh, jenom pro informaci zhruba 250 půli a s kterými budeme do budoucna pracovat, tak, abychom mohli tuto unifikovanou verzi nechat nastavit ve všech zdravotnických zařízeních aby odpovídala skutečně aktuální budoucí léčbě a aby byla sdílitelná. Navazující projekt je potom teda ta zmíněná interoperabilita, to znamená to, aby jsme ty všechny ty dokumenty, které budou, byli schopni distribuovat mezi zdravotnickými zařízeními a následně do ambulancí a úplně na konci, hlavně k dispozici těm, kterým ve skutečnosti ty informace patří, ne teda ty informace, a to jsou občané. Dalším z klíčových je kmenový registr pacientů. Tohle byla jedna z velkých výtek směrek ministerstvu. Je to vlastně centrální registr o tom, kolik pacientů máme, jaké mají má identifikační údaje, jaké mají základní informace o nich nebo jaké jsou vedeny, které tento tato komponenta nebo tenhle ten systém už byl v té původní legislativě, nebyla naplněn nebo nebyl naplněn a zabýváme se jim teď. Tento projekt je spuštěn, předpokládá, že bude jedno jediné centrum pravdy, to znamená jeden jediný registr, kde všichni obyvatelé budou vedení. Já jsem dělal na sám sobě test, to znamená, zjišťoval jsem, jak v kraji, odkud pracuji, odkud působím, působím, jsem vedený v různých zdravotnických zařízeních. Průměrný kraj má třeba 10, já jsem vedený v těch zdravotnických zařízeních v sedmi rozdílných verzích. Důvodem je země na to, třeba už je to logické, navštěvují zdravotnická zařízení, někde po cestě se samozřejmě provdají, a ve finále máte teda jiný zdravotní jiný údaj o sobě vedený, a můžete se stěhovat, různé zápisy adres. Neexistuje tu chvíli najít jednoduchý způsob, jak tahle ta data unifikovat. Musíte to centrum pravdy srovnat s registrem obyvatel a vytvořit unifikovaný záznam, který si načtou všechna zdravotnická zařízení. V České republice máme 200 nemocnic zhruba, 11 velkých fakultních, každá z těch velkých fakultních nemocnic nese zhruba milion uživatelů. A Zhruba 30 000 ambulancí. Všechny ty zařízení budou pracovat s jednou centrální databází, a to je kmenový registr pacientů. Protože postupem času se kmenový registr jako velmi očekávaný systém neobjevil, aktuálně byl rozkošatěn nebo byl rozšířen o dvě, dvě záležitosti, jsou tady zmíněny. Jedna je informace o zdravotní způsobilosti řízení motorových vozidel, potom o to byl veliký zájem, to znamená, jestliže přijde nějaký starší spoluobčan k lékaři, on vidí, že je buď úplně slepý, nebo teda už by za ten volant sedět neměl, vystaví mu zákaz, ten zákaz než se dostane policie České republiky, to znamená k náhledu policistovi na cestě trvá měsíce. Tímhle registrem bychom měli být schopni jedním tím zásahem toho lékaře zneplatit v podstatě nebo upozornit globální registry na to, že ten pacient by neměl za tím volantem co dělat. Druhý údaj o tom, to je logický. logická konsekvence, je to o nakládání se zbraněmi a munici, to znamená, jestli ten pacient má nebo nemá zbrojní průkaz. Je to čistě informace pro toho lékaře, bude to součástí kmenových registrů, bude to k načtení všech systémů, které používají výhradně lékaři, a ta informace bude buď ano, nebo ne. Není tam žádný uh, hlubší detail o tom, jaké zbraně, jaký zbroják, jestli vystaven, kdy byl vystaven, pouze indicie toho lékaře už teď, v případě, že by to byl například psychiatrický pacient, ten lékař měl indicie o tom, že je psychicky labilní, má už dnes povinnost alarmovat úřady a označit toho pacienta jako rizikového, nicméně nedostane se snadno k informaci o tom, zda má nebo nemá zbrojení průkaz, součástí kmenových registru to bude a tím pádem to bude načteno ve všech systémech všech zdravotních lékařů. Registr oprávnění v rychlosti jenom je to komponenta, která bude hlídat nad všemi daty všech pacientů a ze všech nemocnic to, kdo k ní má oprávnění. To má velice robustní systém, který se stará o práva přístupu a k udělení práv přístupu ke všem službám, údajům a dat pacientům. Další je z mobilní aplikace, to už, to už je právě ten, ta, ten výsledek směrem k široké veřejnosti. Pokud jste si náhodou na App Store nebo na Googleovském portálu nestahli aplikaci karta, zhruba asi měsíc už je tam údaj, který by mohl být zajímavý pro v podstatě každého. Je to centrální mobilní aplikace, která ponese veškerá data, která ministerstvo zprovozní, a veškeré systémy, které ministerstvo zrealizuje a kde aktuálně jsou data o očkování. To je první zásadní komponenta, která vznikla, to znamená zhruba 20 let zpátky se díváme, 15 let zpátky, na to, jakým způsobem jste byli očkováni, kde a kde. Bylo to rozšířeno teď o záznam ještě pojišťoven, nicméně je to nosný prvek, je to nosná platforma pro jakékoliv další aplikace, které vzniknou, jako například e -žáranka. Pokud jste navštěvovali lékaře a víte, že dostáváte dneska nějaký vstup na vyžádanou péči, je to papír. Pokud jste dostali něco elektronického, muselo to být vyloženě unifikováno tím daným zařízením. Bude, vznikne a bude se realizovat centrální služba žádanek, stejně jako recept, kdy po návštěvě lékaře dostanete QR kód nebo uh, kód jako takový, který pokud přijme jiné zdravotnické zařízení, může tu vyžádanou péči navázat na vystavení té žánky a úplně na konci, po zprostředkování té péče, se vrátí přes tu žádanku i nález tomu lékaři. Tenhle ten systém je jeden z těch nejžádanějších, protože se skutečně dotýká široké veřejnosti. Další no, nutnou komponentou novinkou v legislativě také je emergentní záznam o všech občanech, které kdy navštívili jakéhokoliv lékaře a ten údaj je veden tak bude mít kde jakákoliv záchranka, která zastaví při kolapsu toho člověka a stane se z něho tím panem pacient pro RZ, tak bude mít informace o skupině, alergiích a léčivech. Je to něco, co si vyvolají samozřejmě záchranky, aby měli větší šanci správně diagnostikovat toho pacienta, nebo mu neublížit v případě, že bude by třeba něco alergický. Dalším systémem, nebo dalším spoupinou systému jsou telemedicínské služby. Měli bychom se trošinku přiblížit tady tomu, tomu trendu, možná usnadnit život i praktickým lékařům nebo specializovaným ambulancím a mít nějaké možnosti, jak léčit na dálku nebo spíše diagnostikovat nebo spíše dozorovat toho pacienta. Tomu se věnuje rozsáhlý projekt, který vyplývá z jiné legislativy a bude zabývat si jim jedna z našich partnerů, velká fakultní nemocnice, konkrétně Olomoucká. V službě vytvářející důvěru všichni zdravotníci v České republice budou mít dispozici elektronický podpis, který je rezortní časové razítko, pečeti také, co znamená komponenty, které dnes čerpají komerčně a které si musí obnovovat poměrně často, budou k dispozici, budou k dispozici ze strany ministerstva. Jenom pro bleskový průlet ministerstvo zdravotnictví, je jeden z těch důvodů, proč tady ty projekty, proč očekávání nebyla zdaleka naplněna, jedna z těch klíčových zásadních komplikací jsou kapacity. Abychom byli schopni projekty připravit, komunikovat s dodavateli, připravit specifikace, samozřejmě nějaké realizační fáze, je potřeba za, zaujmout lidi, které musí pracovat. Tady byl zmíněn CERMAT. Já si s panem bývalým ředitelem dneska u CERMATu uh, můžu samozřejmě notovat, protože je úplně stejné komplikace, jako má tenhle ten zhod, mají všechny ostatní. Dneska zaujmout, zaplatit a uh, udržet lidi v rámci ministerstva pro takhle velké rozsáhlé, docela na pětech termínech vedené projekty je docela složité. Ministerstvo zdravotnictví má k dispozici toto národní centrum, kde jsem ředitelem a kde máme zhruba 22 lidí, kteří se klíčově starají o realizaci těchto projektů. Samozřejmě je nerealizují. To jsou pouze dozorující projektoví manažeři, částečně administrativa, částečně architekti, ale dělají to dodavatele. Toto je jenom pro informaci komplexní schéma, jak funguje dneska organizační struktura pro realizaci projektů a tohle jsou podpůrné dokumenty. Když se řešila právě stavební řízení, jsme přispívali spíš názorově tomu výsledku, tak třeba tyto podbůrné dokumenty jsme tam úplně nenašli. Máme k dispozici samozřejmě metodiku i podmínky realizace tak, abychom byli schopni projekty naplnit a nedošlo k těm komplikacím, které jsme zažili ve stávě řízení. Tak, já jsem se snažil po několikáté mocné prezentaci vyjevit, jak vypadají centrální projekty všechny komplexně. Co se bude dít v roce 2024, 2025 a 2026 za ty zhruba, a tady se to jako líšíme i s panem ministrem, on říká 4 miliardy, já říkám 1 miliardu, protože ta, ty zbylé tři to jsou poskytovatele, ne ministerstvo zdravotnictví, tak jsem tak dlouho ty barevně jako působil, až jsem vytvořil tento leto schéma. Kdybyste si chtěli někdy pročíst, co se bude v České republice následující dvou letech dít, nechte si tenhle ten obrázek, tam je všechno. Aby to bylo trošku zjednodušší, jenom já to rychle popíšu, nahoře jsou, celkově to jsou projekty, ale nahoře jsou strategie, pod tím jsou standardy, pod tím jsou vlevo spolupracující organizace, pravo legislativa a pod tím jsou veškeré projekty elektronizace zdravotnictví. Takhle je to zjednodušeno a to tady už vyjadřuju i ten průběh. To 1, 2, 3, 4 znamená, my tomu říkáme streamy, Tohle jsou celky, které budeme realizovat v tom roce 2025, částečně 2026, nad kterými jsou velké výběrová řízení a nad kterými jsou už dneska dodavatele a rámcové smlouvy. Vysvětlit novinářům, kolik to stojí, kdo to bude dělat, kdy to bude hotové. U 20 projektů, z číslo se naučil pan minister, že je jich 20, je v podstatě nemožné, protože ta struktura je velice složitá v tom, že se to vlastně rozčlenilo do čtyřech celků a ta cena není známa, dokud si neřekneme o konkrétním komponentu. Řídíme to skutečně projektově, absolutně složitě a, těch souběh jenom pro přestavu těch lidí, kteří bude pracovat na centrálních projektech do 2025, bude zhruba 200 a za ministerstvo zdravotnictví zhruba 60. Takže proto to není je tak jednoduché. Ale tady to vyjadřuje vlastně ty celky. To vlevo, ta jednička, projekty digitální služeb, to je to zásadní, to je to, co bude vidět na to jsou ty registry, to je ten emergentní záznam, EZK, a takhle. Ta dvojka, to už je ten výměna zdravotnické dokumentace a ta standardizace. A trojka, to je noční můra, která se k nám pomaličku blíží a jmenuje se EHDS. Je to evropský prostor pro zdravotní data, jste to přeložili, tak to skutečně takhle odpovídá. A předpokládá to, že nejen Česká republika bude mít standardizované dokumenty, sdílitelné dokumenty, ale že takto v tomto formátu to bude i v rámci Evropy. Za chvíli se k tomu dostanu. Na no posledním projektem je kybernetická bezpečnost. Je to celek asi za 60 milionů korun, kde se taky dotýkáme jednotlivých oblastí, tak aby jsme měli jistotu, že data budou zajištěna, budou, teda data budou bezpečná a budou bezpečně komunikovat. To pod tím ty čtyři obdelníčky, to už jsou kapacity, které financujeme taky. Jinak všechno dohromady je pouze národní plán obnovy. Skutečně čerpáme pouze dotační zdroje. Chytrá karanténa, to je rozvoj aplikací mobilní, fakultní nemocnice Olomouc je ta zkrátka, to jsou je ta telemedicína a zbytek už jsou partneři a například hardware. Budujeme i vlastně datová centra. Tak, fakultní nemocnice Olomouc v rámci telemedicíny, jenom mi vypíchnu. To, co bychom chtěli po tomto projektu, aby v budoucnu bylo možno telemedicínu financovat. Že si to nevíte, mimo holtry, které máte vlastně pro snímání e, funkčnosti srdce, není možno z peněz pojišťoven financovat telemedicínské služby. Naplněním tohoto projektu bychom chtěli pojišťovanám ukázat, že projekty jsou životaschopné, a že hlavně znamenají do budoucna úsporu, protože velká oba ze strany pojišťoven je, že telemedicínské projekty vytvoří další velkou agendu, která se bude nutno platit, že pacienti se vyhoví stroječky a budou se snímat, ale nikdo vlastně nevykompenzuje ty návštěvy u lékaře. Toto by mělo rozstavit veškeré pochyby. Tak, pilotní projekty se naučili i politici, co znamená to sousloví. Je to proto, abychom veškeré projekty byli schopni odzkoušet předtím, než je pustíme takzvaně do produkce. Když se pustí do produkce neodzkoušené, dopadá to tragicky. My jsme zahájili projekty, tyhle ty pilotní, samozřejmě s partnery, což jsou fakultní nemocnice, jsou nejbližší partneři, protože na ně došáhne pan ministr, nejsnadní, protože jí jmenuje a odvolává ředitele. No a tady tyhle ty projekty jsou rozpracovány. Standardizace, nasazení standardizovaného dokumentu do nemocnice v té podobě, který schválila Česká lékařská společnost. Nemáte představu, kolikrát se dozvíte, že to je blbě. To je prostě neuvěřitelné, Jaké ego těch lékařů, které je ještě o 45 levelů výše, než byste čekali. Samozřejmě hovoří, že to, jak to dělá celých 25 let, je správně a když chceme změnu, tak to děláme proto, protože to chceme my, ale on s tím nesouhlasí. Takže oblast standardizace je jedna z těch nejsložitější v rámci implementace do skutečné praxe. Interoperabilita už je ta výměna, to znamená, že si budeme posílat data mezi sebou. Kmenové registry, to je to napojení na ten centrální registr pacientů certifikační autorita, to je, aby měli ty certifikáty. A to poslední, to je jedna z nejsložitějších pilotních fází, je to přenesení všech komponent digitalizace do běžných ambulancí. Těch je přes 20 tisíc, to znamená, že žádné zasedačky tohoto typu je nikdy nedostanou, takže musíme prostřednit s tím výrobců jejich aplikací, oni používají taky nějaký program, funkcionality dostat do těch aplikací a lékařům je to udělat takové, aby na konci řekli, že to je vlastně optimalizace a úspora. Tenhle ten projekt, tenhle ten pilot DigiPraxe má zhruba 25 nebo 30 ambulancí vytipovaných po České republice, které s námi budou spolupracovat a prokážeme na nich, že to není zase výzva k boji, jako to byly recepty, kdy se tvrdilo, že to je nesmysl, který je zatěžuje, ale že to jsou skutečně optimalizační fáze, které do budoucna e, vytvoří lepší prostředí, jak pro ně, tak hlavně pro pacienty. Moc se na to zapomíná a velice těžko se tím argumentuje, Klíčovým zákazníkem nebo tím, kdo by měl nést tady tyhle ty benefity, nejsou samozřejmě lékaři zdravotnictví, ale je to pacient. To znamená, naším klíčovým partnerem jsou pacientské organizace, které nám musí pomoct částečně tyhle změny prosadit, protože nejsložitější ve zdravotnictví je zvyklost. S tímhle se potýkáme neustále a tohle to musíme být schopni ovlivnit, změnit a prosadit. Bohužel to je velice složitě. To znamená, DigiPraxe, která bude jakousi autoritou pro těch skoro 20 000 ambulancí, je jeden z těch nejsložitějších pilotních projektů vůbec. Tady jenom pro příklad, které nemocnice spolupracují třeba na jednom projektu, máme tam většinou pět zdravotnických zařízení, které nasajou tu problematiku a jsou schopni s náma spolupracovat v rámci odladění chyb. Součástí toho bude komunikační strategie, už se pomaličku blížíme k závěru. Jedna z těch fází komunikační strategie je to, že, i to, že jsem teď tady. To znamená, snažíme se odkomunikovat veřejnosti jiným odbornostem to, jakým změnám ve zdravotnictví vlastně dojde v souvislosti s elektronizací. Nebudu to představovat, bude existovat speciální webová stránka a nebude to ta stránka NCES, jak by se jako evokovalo, odkud přicházím. Je to skutečně stránka, která bude kompletovat veškeré změny ve zdravotnictví v dopadu na poskytovatele, což je jedna část, jsou i nemocnice, zdravotníka, to znamená toho lékaře a pacienta. Tyhle ty tři skupiny. Široká veřejnost je potom schována pod tím pacientem. Znamená, tam bychom chtěli prezentovat, demonstrovat. Je nějaká, nějaký návrh, abychom lépe přiblížili tu problematiku, že by k tomu byly i nějaká mediální dopad, něco jako mazmedík, ale já bych se spokojil s tím, kdybychom byli schopni to odkomunikovat prostřednictvím webu a hlavně tím, že to bude přinášet ten benefit, znamená výhody pro pacienta zahájení toho, toho webu a vůbec té prezentace mělo být roce 2024 ještě, takže do konce roku 2025 v nějakých fázích měsíčních až kvartálních bychom chtěli představovat funkcionality. Tak, IHDS. Jenom jsem to nakousl. Skutečně je to nařízení, něco jako kybernetická bezpečnost a jestli jste nesly, neslyšeli to zkrátku NIS2, tak tady je nařízení, která se zabývá centrálním místem pro zdravotní data, a která předpokládá, určité povinnosti, které musí splnit členské státy a určité povinnosti, které musí nabídnout svým zákazníkům, to znamená občanům. Když jsem se díval na ty, když projekty v roce 2024, já jsem od toho února, tak jsme pracovali s katastrofálním schématem ve smyslu času. Ty harmonogramy jsou děsivé. Proto vlastně řídíme projekty paralelně, protože kdybychom to dělali postupně, bylo by to roku 2030. Tady je opravdu obrovský dluh z minulosti. To znamená, vůbec jsem si neuvědomoval, že Až my vlastně skončíme s tím nasazením konečně jakési digitalizace do České republiky, tak v podstatě můžeme začít tím letím. Ono to na sebe bude skoro navazovat, protože už v roce 2028 by měly být splněny některé z podmínek, které to nařízení předpokládá. Bez toho, abychom měli ta data standardizovaná a byli schopni si je to v podstatě nejde a je to tempo číslo jedna, to znamená povinná podpora EU standardu. Jeden z našich projektů se zabývá tím, že velice pečlivě a moji dva kolegové neustále lítají na nějaké komise a pohybují se po Evropě, kde se to vlastně rozhoduje a připravuje, tak se snažíme co nejdůsledněji držet evropských standardů, tak abychom byli naše zdravotní data potom schopni sdílet. Nové povinné služby pro pacienty, to je to, co vlastně ta Evropa chce, ale předpokladem je, že to budou ty členské státy dělat automaticky. To znamená online přístup k vaší zdravotní dokumentaci, prostřednictvím národního portálu nebo EZ karty, to znamená mobilu a nebo počítače. Zpřístupnit je i jiné osobě, to je velice důležité. Data jsou o tom zdravotním stavu vaše. Náhled k nim má pouze váš registrující lékař, že má smlouvu s pojišťovnou, ale vy, pokud navštívíte jenom specialistu, tak byste měli být schopni přístupnit ta data. Znamená, nepodívá se na to každý doktor. Jinak řečeno, tyhle ty obavy vznikají, nepodívá. Bude, budete muset vy jako osoba dát přístupnit prostřednictvím mobilní aplikace nebo portálu přístup k té dokumentaci. No a samozřejmě omezit, samozřejmě i nějakým způsobem ovlivnit povinnost používat certifikované systémy, to je velká obava Unie, aby se nám to nezaplavili nějakými národními, které nejsou kompatibilní, a být připojení k národnímu kontaktnímu místu. Pointa je, že byste měli potom kdekoliv v Evropě, proto se to dělá. Ta, tento evropská iniciativa vznikla z toho, že byste měli jako občan Evropské unie být schopni být ošetření v kterémkoliv členských států, a to tak, aby ten lékař viděl do vaší zdravotní dokumentace, znamená, aby ta data, aby vás nezabil tím, že vám třeba dá léčivo, na které jste léči, například. Takže pokud si zlomíte nohu na třeba v Rakousku, tak vás bude schopen diagnostikovat rakušák, který e, bude vědět, já nevím, jakou máte krevní skupinu, i když to je blbost, ale teoreticky. No a to, aby to fungovalo, musí být povinnost, musí být, musí být splněna povinnost připojit národnímu kontaktnímu místu, e, které je už zřízeno a, a realizuje e, Vysočina, kraj Vysočina. No, to znamená, teď jsem načetl tím velkým barevným obrázkem, jsem v podstatě zpřístupnil informaci o tom, co bude dělat ministerstvo zdravotnictví v rámci digitalizace v roce 2024. Už intenzivně pracujeme v roce 2025. Je pravda, a tu informaci jenom potvrdím, že všichni partneři máme financování, máme smlouvy, máme partnery a většinu z těch projektů už máme v realizaci. To znamená v roce 2024, 2025 a 2026 po aktivaci legislativy, to znamená účinné fázi se by se měly dostávat všechny systémy do produkce, takže by se měly objevovat i ve vašich mobilech, které máte na stole, když si nainstalujete Z EZ kartu. No a návazně potom se budeme zabývat EHS a kdyby se nevědělo, čím dál, tak to je tenhle ten slide. Bez ohledu na to, jak intenzivní bude teďka souboj se všemi těmi projektovými fázemi, tak jsou tady, je tady velký dluh do minulosti, který může vzniknout v případě, že nebude kontinuálně navázáno na to, co děláme teď. My skutečně stavíme to nejjednodušší, to naprosto jako uvěřitelné, ověřitelné a očekávané v rámci zdravotnictví. Základní kameny, jako je centrální registry, jako je centrální recertifikační autorita, jako je jedna aplikace s nosnými daty, nicméně na to bude potřeba navázat. Strategie, která vzniká teď, to, co jsme našli, ta byla už neúplně správná, se píše do roku 2035 a bude zahrnovat nové funkcionality, předpokládám i nový vývoj všech aplikací a bude Přihlížet k nis to znamená skutečně i kyberbezpečnost, která jako legislativa je poměrně zásadní, tak by měla reflektovat další vývoj. Měla by mít splněnou EADS, to znamená skutečně data. Druhá, druhý důvod toho EADS je potom sekundární využití. Samozřejmě, že evokuje to myšlenku, jestli náhodou farmaceutické firmy, které touží po datech. nemáte představu, když co jako, kolikrát jako náměstek velké fakultní nemocnice odrážíte útoky na to, abyste zpřístupnili data, to je velice cené zboží. EHD samozřejmě bude mít data na jedné hromadě, i když anonymizované, to jako potvrzuji, to skutečně dojde k odstranění veškerých identifikačních údajů, tak přece jenom absolutně nejcennější data, protože budou celoevropská, to znamená pevně, no, myslím si, že tady ta projektová příprava, komplexní řešení bude mít extrémní vývoj a velkou podporu do budoucna, aby se ta data o, tě, o tom zdraví se všech občanů Evropské unie dala vytěžit. No a přichází problematika AI. Já mám, je založena dokonce entita v rámci ministerstva zdravotnictví, která se zabývá AI. Byli bychom moc rádi, kdyby to vstupovalo do našich projektů. Máme velké obavy z toho, že nedohledneme možnosti a funkcionality. Já osobně mám velkou obavu, že možná investujeme velké prostředky do vývoje nebo do komponent, které za pět let někdo udělá v garáži za víkend, právě s využitím AI. Je tady samozřejmě tato technologie neúplně ještě uchopená není to ještě využitelné v praxi, bojíme se práci s daty a tak dále. Takže myslím si, že určitě do roku 2035 v souvislosti s touhletou technologií, s tím game changerem se bude pracovat i v rámci elektronizace zdravotnictví. No a potom samozřejmě kapacity, které jsou dneska k dispozici, se musí nějakým způsobem zachovat a být tím výchozím fázi pro další vývoj. Takže já jsem tady ještě v tom bezpečném roce 2024, kdy jsme skutečně na Prahu rozvoje těch projektů s velkým očekáváním se i já, protože já to samozřejmě nedělám, já to jenom řídím, se dívám na rok 2025, aby nám všichni dodavatelé splnili termíny, abychom naplnili pilotní fáze, abychom uvěřili funkcionality všech systémů, abychom na konci roku 2025 se měli čím chlubit. Ono tak ještě vychází blbě na ty volby, takže o to bude veliký zájem. Mě možná uvidíte mnohem častěji, než bych chtěl. No a potom v roce 2026 by se měli pomaličku ta data dostávat do produkční verze ve smyslu sdílení v celé republice. I kdybyste se mě chtěli zeptat, jak si čeho mám největší obavu, dneska nemám obavu o financování, dneska nemám obavu o kapacity. My jsme zaujali tím letím trošku hypem, znamená, že to ministerstvo skutečně chce, dlouho se myslím, že vlastně nechce, protože to tak dlouho, že už to vypadalo, že to vlastně nepotřebuje. Takže jsme zaujali kapacity a odbornosti, které dneska s náma spolupracují. Největší obavu mám o zapojení všech poskytovatelů, protože já jsem schopen přes našeho pana ministra dosáhnout na velké fakultě nemocnice, na těch 11 subjektů, už hůře přes kraje na menší nemocnice, naprosto nijak na ambulance, kterých je 20 tisíc. A kdybyste si, sledujete internet nebo seznam, tam byl článek, který mě sice ocitoval, sice blbě, protože to byl jeden z malých článků, který jsem teda nebyl schopen nějak ovlivnit, ale říkal jsem tam, že mám velkou obavu z toho, že praktici nám do toho takzvaně hodí vidle. To znamená, že s námi nebudou spolupracovat. Budu tohle to vysvětlovat i na dvou sympozích, zhruba před praktiky. Dvě soboty po sobě se budou ptát, jak jsem to vlastně myslel. Ve skutečnosti to je ale tak trochu pravda. Pokud nebude rezort ve smyslu poskytovatel, ve smyslu lékařů ochoten spolupracovat na celkové digitalizaci, ona samozřejmě vznikne. Nemocnice, lůžková zařízení bez problémů. Ale u těch malých, u těch, kde bychom vlastně chtěli, aby ta začínala a končila, to bude trošku složitější. Minimálně ale na ty žádánky by se měli těšit, protože ty papírové, které používají dneska, to je skutečně jakýsi aspoň minimální update. Takže pokud se ještě někdy uvidíme, měl bych s těmi už jako matatelmi výstupy přijít na konci příštího roku, ale spíš v roce 2026. Děkuji za pozornost. Tak děkujeme panu Foltínovi za příspěvek. Ještě se zeptám, jestli jsou nějaké otázky, chcete se na něco dostat, zeptat? Tamhle máme otázku, můžu poprosit, tak uděláme to takhle. Já vám donesu mikrofon. Co dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, jak vy jste řekl na konci, že teda máte obavy, že ty praktici nebo ambulantní lékaři vám do toho hodí, jakoby vedle, tak jestli třeba pro ně máte něco, co byste jim nabídli, aby, aby vlastně jim to pomohlo. Třeba mě napadá, jak máme ty záznamy, Tak jestli oni by neocenili, já si myslím, že ano, aby to, co oni musí psát do těch zpráv, tak aby už to jako diktovali a už jim to jako nějaká uh, umělá inteligence, inteligence nebo prostě nějaká aplikace už jako zapisovala to, co oni říkají, a vlastně ten svůj drahocený čas, kde jsou lékaři a mají prostě ty kompetence léčit, tak aby tuhle administrativu jim jako by odbourali nějakou technologií. Tak oni. To, co vlastně eh, ta argumentace, nebo ten od, odpor, nechci říct, ale ta rezistence těch lékařů probíhá velice dlouho. Já jsem byl na konferenci před dvěma lety, kde vystoupil někde z, jako, z praktiku a řekl, že oni to dělat vlastně nepotřebují, oni to dělat jako nechtějí. A hlavně, a to je důležité, klíčovým argumentem, možná jako podružným nebo zástupným je, kdo nám to zaplatí. Tohle jsem se doslechl, kdybyste viděli, já bych se mohl rozpovídat, abychom měli hodiny, tak já vás budu bavit tady, protože kdybyste viděli, jak zdravotnictví letí finančně nahoru, jak je možné, že dva zdravotnictví je mezi roky 2018 a 2024 dvakrát dražší? z 250 miliard na 500 miliard, to je zdravotnictví. Nenavýšila se péče, je to jenom tím, že platíme prostě víc. Tak přesto se dozvídám, jakože u těch amuletních specialistů a praktických lékařů byl nárost skoro 200% oproti roku 18, do roku, jako byste měla dvakrát větší vyplatu jo, mezi těmi 6 lety, tak stejně je klíčový argument, je, kdo nám to zaplatí. Kdo nám dá peníze za to, že budeme vlastně elektronizovat. Úplně se zastíná diskuze na téma benefity. Ve skutečnosti lékař z elektronizací se dostává kontaktu stejnou obrazovkou pořád. On má aplikaci PC Doktor třeba, to je jedno z nejrozšířenějších, kde tu elektronizaci chceme nasadit. Jenom chceme, aby ty papíry, které nečmárá vedle, prostě psal dovnitř. Můžeme samozřejmě prostřednictvím výrobců působit na to, aby třeba tahle funkcionalita speech-to-text, to znamená se dostala do běžné produkce v nemocnici v té své, kde jsem předtím pracoval, kde jsem pořád ještě, to testujeme na velkých uh, systémech. Teoreticky to je možné. Ale abychom zbourali ten klíčový argument, to znamená, kdo nám to zaplatí, tak jsme vymysleli něco, co se velmi nelíbí pojišťovnám a to je uh, bonifikace. To znamená, od příštího roku, od února, jednáme interně na ministerstvu zdravotnictví a připravujeme z výrobci balíček Tedy v případě, že ten ambulantní specialista nebo lékař bude absolvovat všechny funkcionality elektronického zdravotnictví, ale bylo to takhle i u receptu. Jo, úplně stejně jsme je vlastně přes ty prachy takhle jako motivovali, tak bude moct dostávat tu takzvanou bonifikaci. Teď jenom se snažíme najít ten ideální set komponent a ideální částku. Ale bude to, a já teď, když pojedu na TIA, jdu Česká lékařská komora, a ještě právě praktici v Kutné hoře, v Varek. O víkendu, tak tam tady tohle budu prezentovat. Spolu s praktiky a spolu s pojišťovnami a spolu s ministerstvem zdravotnictví připravíme tady tenhle ten balíček, který v případě, že budete naplňovat a my si to nějak uvěříme, to je velice složité, tak dostanete prachy. To znamená, my bychom byli rádi, kdyby se ta diskuze otočila a kdyby lékaři řekli, tak nám ty, tu optimalizaci, my se na tu optimalizaci těšíme, ukažte nám, co bude součástí, jako třeba ty žádanky, a my se hrozně těšíme a my to budeme dělat. To je úplně naopak. Protože je zase pravda, jediný argument jako pro tady tuhle tu diskuzi, a tak trochu chápu lékaře, je, že výrobci skutečně těch ambulantních systémů, které jsou asi za čtvrtinu ceny než za hranicema, tak říkají, dobře, ale jestliže lékař dneska to má jako blbější word, tu aplikaci a máme elektronizovat, my chceme taky peníze navíc. A v tu chvíli lékař řekne, tak já mám platit teďka víc peněz za svůj software, tak mi dejte ty prachy. Takže tohle by měla být ta kompenzace. A pravda je, že Jestli něco Unie umí perfektně, ale hrozně blbě to dělá, a já s tím dnes si úplně nesouhlasím, jsou dotační tituly. Bez ohledu na to, že to je to, co nám dneska umožňuje realizovat projekty. Protože administrativa spojená s vedením dotačního titulu je něco bizarního. Jestli jste někdy vedli nějaký projekt výrobu, asi víte, o čem mluvím. A jestli nikdy se nepovedlo nějak jako smysluplně doručit peníze, tak je to vlastně těm nejmenším. My jsme schopni dát 400 milionů nemocnici, bez hlavě v podstatě, protože si o to řekne. A nejsme schopni dát 150 tisíc, 4 tisícům ambulancí. Takový dotační titul nikdo nevymyslel, a já jsem se o to snažil a nejde vlastně zrealizovat. Takže je tady disproporce, protože velké nemocnice dostávají po 20-30 milionech na to, aby elektronizovali, takže to přesunou na ty výrobce, takže ti mají obrovské zisky, jo, znamená takový tí klíčových šest, to jsou 100 prostě investice, které si do nich ženou, ale ti výrobci těch malých systémů dostanou vůbec nic. Takže tímhle tím se snažíme vyvážit tu disproporci a nějakým způsobem tu situaci řešit. Ale na váš dotaz, přes benefity, které by jsme, které jako ukazovali ty funkcionality, ta diskuse vždycky skončí tam, kde začala. A pak se ptají, a co ty prachy? Takže asi tak.